A tenhle ten tým, který právě teď přichází, je ze Zlína. Aerobic klub Zlín pod vedením trenérky Moniky Váňové. Startovní číslo 8. Alice Čalová, Lucie Geplerová, Veronika Chromková, Petra Hevková, Kateřina Rošková, Sára Váňová, Alice Veblečková, Aneta Šišková a Hana Papežíková patří do jednoho týmu a to je Aerobic klub Zlín, startovní číslo 8.